Nehumanitární krize v Sarajevu eskaluje. Tisíce obyvatel jsou odříznuty od dodávek potravin, vody a elektřiny. Neboj, já se ti vrátím. Třesení. V Nepálu přišlo o střechu nad hlavou 2 miliony lidí. Já se ti vrátím, tati. Pomáháme už 25 let. Podpořte nás. Děkujeme. Chtěl bych vám poděkovat i za sebe. Já jsem strávil s člověkem v tísni polovinu svého života a jsem přesvědčen, že to má smysl. Pokud to taky tak cítíte, tak vstupte do klubu Přátel člověka v tísni a přidejte se k nám. Děkuju vám.